pomalu. V plně rychlosti. Myslím, že to bylo málo, jo? Tak málo říkáš, jo? Málo. Ještě bych to zkusil ještě trošku. Jo, jakože to bylo, tohle se vám zdálo málo, jo? No tak to bylo takovej... Tak já nevím, co bych si, jako to ten výrobek měl vydržet. No ještě víc. Jako víc říkáte, jo? No. Takže víc, jo? No, to už byla zkušená rána. Simax 500 je jedna z nejpovedenějších quadrocopter, co se týče ceny a kvality na trhu, která je. Takže určitě doporučujeme a pán si určitě teď to vyrazit.